Tak, ahoj, ahoj! Ahoj, zdraví vás Svenstorm a CZ111 Solomon. Mm-hmm, u další mapy teda. Mm-hmm, ježiši, tady něco schodilo. A to se jmenuje Minecraft Adventure Map, neboli hovadiny. Hovadiny! A první, co bychom vám chtěli říct, je, že bychom vám chtěli strašně poděkovat za 25 odběratelů, neboli čtvrtka ze 100. Čtvrtina, ne? No, vím. A taky bychom chtěli poděkovat mnohokrát uživateli jménem Veselit, nebo jak se to čte, že nám pomohl dořešit takovej, ta spíš vyřešit takový problém s nahráváním na YouTube. Jo, takže moc krát děkujeme a my se pustíme teda do téhle mapy. Takže je to nějaká vesnice asi? Jo, ještě jsme bohužel zjistili, že ten kompas, že to bylo jenom bohužel s moldem. Protože fakt jsme si mysleli, že, aspoň já jsem si myslel, že to je novinka, ale bohužel to je s moldem, ale máme svůj, jak říkajíc, ostrozrak, nebo... Počkej, tady nejsou žádný pravidla. Jo, tak jim ukáž ostrozrak. Takže no, ono to je okopírovaný ostrozrak, takže ještě mu budeme říkat třeba pohled do dálky. Dalekohled prostě. Dalekohled. I když to je taky okopírovaný. No, takže dobrodružství může začít pravidla. Neničit bloky, hrát na normál, užít si hru. Takže cheaty můžeme použít krátky. Děkujem, to jsme moc rádi. Ne, samozřejmě, že nepoužijem. My máme nový skin, to bychom jim mohli ukázat. Tady ta pusa. Ne, furt s tou pusou mě zvrší. Ježiš, to je... Hele, stupátka. Nic, škoda. Super. Mohl bych se potom plahočit terénem? Cože? Mohl bych se potom plahočit terénem? Jistě, že? Taky. Aby se odhalila tvoje neinteligentnost. Pryč! I rychle! Já jsem tam neměla chodit! Hele! Jupí! A díky za bloky! Tam se nepsalo, že nemůžeme pokládat bloky. No, ale pokusíme se je nepokládat co možná nejvíc. Mm-hmm. Aby to bylo taky trochu... No. Nejedno. Uvidíme, jestli tuhle mapu vůbec známe, protože jestli fakt se zase nějak ztratíme a budeme dělat strašný neinteligentnosti, tak prostě to by bylo hrozný. Bohužel, asi se moc nedostaneme, takže budeme pokládat. Tak nám, když jak řekněte, jak máme třeba říkat tomu dalekohledu, nevím, ale to je jedno. Malá vesnice docela. Mm-hmm. Ještě starý ty okna, hele, tam je sídlo zlého Herobrine. Jo, ty se potuleš, pardon. Takže takhle vypadá, když tak tohle to děláme klávesou C. Ale díky za upozornění, já jsem to nevěděla. Wow. Proč tam skoč? Hele, ono to je udělané. To je hustý. Já vím, jak tohle udělali. Jak? Ono to je udělané, takže ono to celý vlastně udělali Word editem, že všechno tady zničili až do bedroku a proto tady je taková tahleta. Aha, no to je dobrý. Mhm, to moc. A tohle z toho video, doufáme, bude v HD kvalitě jako poděkování za 25 odběratelů. Tak už teď budeme natáčet v HD kvalitě. Doufejme, že to bude, pokud ne, tak se zblázním. Takže ještě bychom vám chtěli říct, co jsem to chtěl? Že už jsme dorazili k tomu domu. Jo, tak vydá. Hlavně se vyhnout ohni. Ta láva vypadá tak pěkně. Není tam schovaná truhla? No, to je pravda. Počkej. Hele, naplň si maso. Vydá, jo, my máme maso. Jo, bože. Hele. Ne, že to spadneš. Hele, bludiště z ohně. Ježiši. Tři kostičky, já není to tak hrozný. Je to docela zrádná, hele, mapa. Ne, že začneš hořet. Jo! No, design nejspíš moc si nepotrpí. No, tady, asi to má znamenat, že jdeme flint steel. Takže pro co nebyl nic. Hele, vám teď ukážu, jak se správně trolí tohleto. Uíha! Oha! Hele, vem to! Uíha! Do prčic! My zemřeme! Nezemřeme! Hlavně tam nechoď! Rychle, musíme někam!
Ne, nezemřeme. Jo, dobrý. Ale hlavně si teďka nech nabít ty životy. Jo, jo. Jo, ničíš bloky nemůžeme. Co jsem tam vzal vůbec? Jo. Flint. Aaaa, pardon, že tady ječím. To je fakt na YouTube hrozně divně slyšet. Tak jo. Jo. Tak jo, tak jo. Wow. Takže já to hrozně prožívám, víte? Kdyby jsi chtěla zahrát, tak lidi. Oh, diamanta. Jo, vydat. Portál. Tady si hraju já. Tak jo, jen když tak ještě nám jeden uživatel, nevím jak se jmenuje, pomoc. Doporučil. Ach ne, jo, dobrý, myslíš malý. Doporučil nám, že tady řekl nám, jestli nechceme založit server bez lagů, že by nám založil. To je sice dobrý, ale Ventstorm má notebook, takže by to neuneslo Minecraft, takže lepší to je takhle, podle mě. Následující místnosti je Česka s vozíkem, jo. Tak jo, to je docela dobrý. Hele, tady. Nahoru. Už jdu. Pohodě, to přežijem. No, doufejme, že tahle mapa bude aspoň trochu nějak vtipná, že ji uděláme. Ale mám takovej pocit, že tady nejsou žádný dveře. Mm-hmm. Ne, počkej. Tam. Počkej ničit. Jo, tady. A my takhle úplně tam. Jo, no, jako neinteligentní. Počkej ale ničit bloky nemůžeme. Mám takovej. Hele. Aha. Snad tentokrát už nebudeme muset podvádět. My jsme nepodváděli. No. Tam nepsalo, že nemáme pokládat bloky. Ne, ne, tam v jedný, v invazi, jak jsme ten... Ježiš! Ghasty! Vyda! Slyším tu ghasty kvílet, začnu po nich šípy střílet. Co je ty neinteligent? Vyda. No. Hele, mě by zajímalo, jestli tam nebude nějaká pastička. Tahle mapa mě něco připomíná, já se hodně koukám na ty mapy a tohle se mě něco říká. Mm. Ježiši, pozor! Ale to je, dobře. Můžeš se zeptat? No, tam jsem měla spadnout já. Nezabije mě to. No, tak to dobře, se musíme vyzkoušet. Díky bohu, jsou to dvě kostičky. Tak kde pak máme výška? Tebe jednou zabili dvě kostičky. Myslím, že ne, to bylo. No, spíš. Počkej, nesmí se pokládat. Jo, to můžou se pokládat bloky? Ne, ne, no ničit se. No, ničit se nesmí. Děkuji. Oh ne, nesnáším vodní výtahy. Počkej, můžu? No, můžeš. Co děláš? Takhle, musím se úplně natechnout. Pokládat bloky se můžu. No, to jde. Stejně tady není nic na položení. No jo, hlína. Ale to ti bude asi prd platno. Jo, pomalý umírání, to mám ráda. To zvládneš, prosím tě. To je udělaný, abys to zvládl. Jo. A nech si je naplnit, co když tady... Hele, Herobrindová cesta. Hele, proč je tady ten redstone torch? Konec, díky za... hraní. Počkej, to se koukneme... To je blbost. To. Hele, skočíš na to stupátko. Ne. Nás to zabije. Ne? Tak. To byla dost krátká mapa, ale dobrá. Docela jo, dáme ji vůbec na YouTube. Jo, dáme, proč bysme nedali? Tak jo, takže tohle to byla taková krátká mapa. A adventure mapa. Ta trochu delší, ale... Ale byla dobrá. Každopádně my nevybíráme ty nejlepší mapy, vybíráme všechny, na který přijdeme. Jo. Takže snad... A tím nechceme říct, že tahle mapa není dobrá. To jen byla docela krátká. Takže jo, snad se vám aspoň trochu líbila a my se teď jdeme na zabít. Protest zabijeme. Mě by zajímalo, proč jsme dostali ten meč. No to, aby to vypadalo, že tady něco bude. Ne, to jedno. Takže každopádně se snad vám tahle mapa líbila. Omlouváme si, že to nebylo moc vtipný. Ale bylo to moc krásný. Ale každopádně se to zdaří hodnocení. Aspoň bude test full size. Tak jo, takže zatím čau. Čau. Tak vítejte u našeho závěrečného hodnocení této mapy od neznámého autora, protože jsme nikdy nevypátrali. Tak ahoj, ahoj. A jmenovala se Hovadiny, pokud jsem to dobře pochopila. Ne, to není autor Hovadiny. Ne, ta mapa se jmenuje Hovadiny, jo. Tady je od neznámého autora, tady je Hovadiny, ty neinteligentní. Tak jo.
Takže originalita. Mně to teda ani nepřišlo moc originální, dispensary, to je takový klasický, jo, no. Potom skákání, i když jako někde... Ale bylo dobrý, víš, co se mě líbilo, jak tam v těch barákách byly ty stupátka, já jsem na všechny chodila a až v tom poslední mě to vybuchlo. To, tak já bych sem dala taky něco tam bylo originálního, i když moc toho nebylo, já bych sem dala tak 3 body. Dobře, dáme 3 body. Příběh, ne, nebyl. Jen tam bylo, zde začíná tvoje cesta za dobrodružstvím. Mm. Tak, ne, počkej, to podle mě ani není příběh. To, no, to není. To já bych sem prostě to vytečkoval. Tak to vytečkujem, počkej, ale nebudeme tohle počítat, jako. Ale počkej, psal tam adventure mapa. Psal tam adventure mapa, takže v tom případě dáme 0. Kdyby tam napsal parkour mapa, nebo custom mapa, co já vím, tak bychom tohle z toho škrtli. A funkčnost. Takže funkčnost. No, všechno fungovalo, ne? Všechno, co tam bylo, fungovalo. Myslím, že jo. Takže 10 bodů. Viditelnost obvodu, žádný jsme neviděli. Takže 10. Takže si autor přelepšil. Uh-huh. Design, no. No, tak to bylo, většinou to bylo jenom z hlíny, z potom... Z cobblestoneu, ze stonu, a prostě takový, ze dřeva, potom z netera. Takový nevydesignovaný potom ten most, ten by jsem dal třeba nějaký ohraničený, nebo nějak prostě, aby nebylo to jenom taková čára a na tom a on se potrpí na mosty, víte. Tak jo, takže... Takže to bychom dali tak... 4? Tak jo, dobře, 4. Hele, my máme 100 FPS. No vidíš. Obtížnost. No, tak když jsme tam chodili v těch plamenech, tak to bylo docela obtížný. To, jsme se mohli usmažit. I když mohlo to být i těžší, tak já bych dal tak... Žádný boj s moby, já bych dal 6, možná 7. Tak, já bych dala 6. Tak jo, 6. Takže, celkové hodnocení. Božínku, matematika. 13, 23, 27 a 33. Takže z 60, 33 bodů. 60, ne, 33 ze 60, jo, takhle jsme to dělali. Což je teda, můžu udělat smajlíka. Jistě, udělej si smajlíka. Což je teda jako docela špatný, ale je, ale je to průměr, je to více. Jo, takhle, že má víc nosu. Ježi baba. Tak jo, takže to je ten smajlík. Takže docela teda ušla, jen ta byla dost krátká. Jo, tak. Pardon, že slyšet, jestli něco tady křoupe, ale to já jim slyším. Dobrobo, no to jedno. Takže nejspíš to ukončíme. Ukončíme a... Takový krátký, snad to bude v HD a pokud ne, tak render zabiju. A brzo se vrhneme na další mapku. Takže zatím... Bude snad delší. Takže zatím čau. Čau.